Intraštáz je orgán, co tě kontroluje tím, že apeluje na tvoje bytostné přání žít dobře a úspěšně. Intraštáz je orgán, co tě kontroluje tak, že apeluje na tvoje základní lidské vlastnosti, jako je rozum, cit, poslušnost, ješitnost. Jestliže necvičíš šestkrát denně, jestliže tvoje tělo nevypadá svěže a štíhle, jestliže tvoje pleť není opálená svěží, tak pružná, jestliže si teď neodbudeš svůj trénink, tak ti intraštázy nahlásí. Šanci zaběhat. Bože, nenávidím tlustý lidi. Ale někteří jsme vyprávět úplně normální příběh. Nechtěli jsme načetnout portrét lidí s netušenými možnostmi seberealizace. Chtěli jsme předvést tento potenciál. Promiň, není náhodou víkend. Je víkend a pátky se hladě tím brzo, víš? Brzo. Já chci být nahej, úplně nahej a se ženskou a těma dotykama jí napát. Je